Nevždy musí být graffiti ekvivalentem vandalismu. O tom se můžete přesvědčit hned na několika místech ve Zlíně, kde najdete nádherná street artová díla. To největší vzniká v podjezdu na Dlouhé ulici, kde pracuje Michal Filák, alias Prorok. Ten tu dokončuje jedno ze svých nejtěžších děl. Člověk musí odbíhat. Nejhorší je, že tady je úzký chodník, takže člověk musí lítat na druhou stranu, koukat na to, pak zase zpátky, takže je to jako tady v tomhle je to celkem dost náročné, no, ale jinak ty portréty tím, že je maluju, tak to mi zase jako takový problém nedělá. Dílo vzniká na objednávku Zlínské radnice. Myšlenka se zrodila už asi před 2 lety a jejím cílem je stvárnit významné osobnosti města a zároveň zkrášlit okolí. My jako Češi si kolikrát nevážíme těch našich osobností, takže jsme udělali takový průřez s zlínskými osobnostmi. Máme tam vědce, například profesora Wichterleho, máme tam sportovce Váchu nebo Zátopka, máme tam podnikatele Tomáše a Jana Baťu, máme tam cestovatele Hanzelku Zigmunda a chtěli jsme, aby to bylo takové pozitivní, že když vyjíždíte do Zlína, takže vás něco takového pozitivního přivítá a něco takového živého, co si myslím, že si to město zaslouží. Tímto dílem město nekončí, i nadále vytipovává lokality, kde by mohly vzniknout street arty. Jeden z těch velkolepějších bude nejspíš zdobit některý z panelových domů. Který to bude, je však zatím tajemstvím.